A oni už se to naučili mezi tím. Po druhé využili studenti fakulty strojní Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity předvánoční čas k vaření piva. Přestože alkohol a akademická půda tak úplně k sobě nepatří, soutěž Bírkošt je výjimka. Má totiž především studijní charakter. Studenti se seznámí s celým tím procesem výroby a hlavně i zpracování energetické a tak dále. A potom si myslím, že velký přínos je v tom, že se ti studenti stmelí, že jdou společně za jedním cílem, že mají jeden společný projekt a někam jdou. Stejně jako loni se Bírkoštu 2013 zúčastnili tři týmy. Postup výroby, použité ingredience i zařízení bylo plně na volbě soutěžících. Čtyři studenti katedry energetiky Ostravské fakulty strojní vytvořili černý Sládkův mlz. V jeho výrobě tým použil i nesladovaný pražený ječmen. Protože on vlastně dělá chuť, jak kdyby tomu pivu, jakože je trošku kavová. Tak kvůli toho, protože on je pražený a tím pádem tam má v sobě tu hořkost. Čtyři posluchači prvního ročníku strojírenství uvařili podobně jako jejich starší kolegové také černé pivo. Nazvali ho Raven Porter. Já mám strašně rád černé pivo. Předtím vlastně, a než jsme ho vařili, tak jsem ochutnal jeden skvělý porter. Tak jsem si říkal, že bych mohl vyzkoušet udělat něco takového. No. Zcela vlastní cestou se rozhodli jít ostravští studenti, kteří na Bírkoštu 2013 představili pivo Keltská jízda. Částečně scezený, extra nefiltrovaný světlý ležák. Ten se inspiroval u moku, který pil už ve 4. století před naším letopočtem keltský kmen bojů. Jeho unikátnost podtrhovalo i to, že místo chmelu tvůrci použili dubovou kůru. My jsme hledali nějaké pivo, které by bylo nějaké unikátní, ať se nějak takhle odlišíme od všech ostatních. Letošní druhé klání ve výrobě nejtradičnějšího českého, moravského a slezského nápoje na půdě Ostravské technické univerzity Bírkošť však ukázalo, že pivo nemusí být nutně z vody, chmele, sladu, cukru a kvasnic. Studenti se ujali úkolu trošičku jinak, to znamená, začali dělat originální recepty, zatímco minulý rok to bylo takové, že se snažili víceméně zachovat prostě tu vlastnost toho normálního světlého piva a všichni se snažili udělat to světlé pivo co nejlepší, tak dneska jsme se mohli setkat s různými originálními recepty, ať už založenými na dubové kůře, ať už založenými na různými směsi určitých speciálních sladů, takže si myslím, že tady je velký posun v té originálnosti. Bírkošt však nehodnotí jen samotné pivo a jeho chuť, ale také třeba pivní etiketu nebo obal a předvedenou prezentaci. Tedy vlastně dodá pivu sladkost a takové čokoládové aroma a chuť. Nejlépe si se všemi požadavky a nástrahami ve druhém ročníku soutěže Bírkošt poradil tým Raven Porter. Teďka vlastně na základě toho, že jsme vyhráli, tak vlastně plánujeme i doma vařit pivo dále. Si myslím, že letošní ročník se povedl v tom, že studenti museli přijít s vlastníma recepturama, museli přijít s vlastníma nápadama, ale to se dokonce snažili najít i alternativní láhve, alternativní postupy chlazení a v případě i ty etikety jsou zajímavé. Aha.